Děkujeme za gratulaci. Samozřejmě malinko se nám ulevilo všem. Jsem strašně rád za hráče. Dneska to utkání bylo markantní, nebo v tom utkání markantní, jak to, jak to vlastně gradovalo od ty chyby malý domů, kde, kde Hustia malem poslal Jablonec do vedení, nás podržel, pak dal gól a ten, ten výkon gradoval ve druhé půli a myslím, že vítězství bylo, zasloužené. Skoda, že jsme si to nepojistili dříve. Jablonec má kvalitní mužstvo a pořád, pořád hrozil. E, jsem rád. Není to jednoduchý hrát po třech zápasech, když máte boda. E, viděli jste to mužstvo mladoučky, Klíma, Tatájev. E, Křapiňo, skoro nej, mladý golman. E, jsem strašně rád za ně, že jsme, že jsme to vítězství uhájili z nulou a že, nebo věřím, že to bude mít určitě pozitivní dopad na jejich sebevědomí přiznám se, že jsem nějakou velkou nervozitu nepocitoval spíš to mužstvo, abych se neopakoval. V ty první otázce jsem na to říkal, že to mužstvo je mladý a Mikulcovi jsem přál nulu a ty obraně, takže ulevilo se nám a tím, věřím, že tím hráčům to pomůže. Neřekl neřek bych, že se našel, samozřejmě dva dobré výkony, ale pořád. Já mám rád to rozestavení s těma dvouma ofenzíma, krajníma bekama. Je pro nás dobře, že, že, se můžeme v některých fázích opřít dvou oba systémy ani neuču jsem říkal, neurču pořadí 1, 2, 3, Miky dostal šanci. Jedině, co jsem mu řekl před ligou, že určitě po prvním zápase e, nepovedeným, kdyby takový byl, e, nezmuchláme, je na něm, jak dlouho v té bráně vydrží. E, přišel mladý, samozřejmě e, mladý Markovič mu dělat konkurenci a pořád je tady šedis. Jo? Není to o tom, že dneska nebyl na že šedý je zkušený golman, on nepotřebuje být dvojka, on bude být jednička nebo bude prostě mentor těch, těch dvou mladých golmanů. E, ano, je, ty kluci jsou mladí a potřebují takovýhle zápas. Viděl jsem tam tu reakci, jak tam tata je dohrál nějaký skluz s Mikým a takový to plácání, taková energie mezi nimi. Jsem strašně rád za ně, za tyhle mladé kluky, jsem strašně rád, že jim to vyšlo. Doufám, že ty výkony, nebo jsem přesvědčený, že ty výkony budou opakovat. Kdybych měl z ty trojky dneska individuálně vyzvednout nejlepšího hráče, tak to byl tam tak Máme mladého Gabriela ještě na lávce, taky který do ty trojky promluví. Takže v téhle chvíli je to, říkám, neděláme euforii z jednoho utkání, ale aby, aby tyhle hráči rostly, tak musí takovýhle výkony opakovat. Měl, měl, trošku jinou roli než, než drchy. My jsme už spolíhali na to, paradoxně jsme se pod nějaký tlak nedostali, ale spolíhali jsme na to, že Michal má trošku jiný způsob, který udrží balony a to se povedlo. Nakonec se objevil ve dvou šancích, tam hned po minutě, myslím, střídání měl gól na hlavě. Dvakrát to ten centrum minul v opravdu o kousek a ve finále vytvořil, ten dru, dru, vytvořil tu druhou branku, takže spokojenost.